šusté lidi, vítala tady osobně Boglián Sezer s novým videem. Tentokrát to nebude normální let's play, jak si mohli všimnout, že tady máme normálně rovnou krajinu. Bude to tutoriál, jak postavit automatickou farmu. Většinou se to dělá na mobilí, ale tak jdeme na to. Takže, co na to budeme potřebovat? Nějaký blok, já to budu stavět z kamenní cihly, neboli stone bloku, stone bricku. A pak piston, můžete to udělat i s letitým pistonem, ale já to budu dělat takhle s tím normálním. Poté redstone, páčku, nějaký semínka, je jedno, jako jestli tam budete mít mrkev, brambory, já se tam budu dát obilí. Kostní moučku, to je na to, abych vám ukázal, jak to funguje. A obilí vody. Takže se na to můžeme pustit. Za první. Si vykopem takhle 7 bloků dlouhou. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak a do toho nalijem vodu. Tak. A mezeru si můžeme dát 4 kostky, protože voda může dosáhnout 4 kostky, ale já to dám takhle 1, 2, 3, 4. Tak. A tady si uděláme zase dlouhou 7 blokovou díl. A zase tam dáme vodu. A teď si to. Tak poté si tady takhle můžeme dát ty boky. A tady přesto si můžeme dát takhle nějaký sledy. A tam dám promiňte, že to takhle zahraje, že jsem se tam připravil, já na to nepomyslel. A my se tam takhle křemen. Takhle vypadá stylově. Takhle přesto. Nemusíte si to tam dávat, ale já si to tam budu dávat, protože aspoň do toho nevběhnu. Dále. Postavíme si takhle čtverec, aby se tam vešel tíst. Dobrý, defense. Jo, dáme tam písty. Defense. A navedem na to redstone, si tady udělám takhle nic. Tak, dáme tam redstone. Je na vás, kde to chcete mít takhle, jakože až kam to chcete mít zapojený, já si to dám takhle nic, já si to dávám vždycky takhle před to. Takže sem dáme, tady to budeme muset asi takhle nic natočit. Ne, nevím co. A to je jedno. Dám sem blok, páčku a zkusím, jestli to funguje. Funguje to, takže takhle to necháme povytáhlý. A jdem na další věc. Tu kapsu jsme tady udělali proto, aby se tam mohla dát voda.
ale on se mi to teď vysunul, protože jsem přerušil Redstone, takže nám to chvilku poteče. Musíme to dát v úvodu tak cleanse do všechny, aby se rozdělal do stran, aby to prostě bylo rovný. Takže to zase zaděláme. A teď by se to mělo už zastavit. Takže to ještě to já hnojím. Tady si můžete udělat díru, jakože... O ne. Takhle díru, abyste si potom mohli chodit. A... Tak, můžeme si tam zkusit dát i... Ty. Se. Můžete to udělat samozřejmě i tak, že tady pojedete takhle dál. Což je taky dobrý. Ano, jo, můžeme to takhle udělat. A tady se nastavím. Tak a tady můžu zase dolů. Mělo by nám to takhle stát až tam. Jo, funguje tam. Takže teď už stačí jenom si vzít motiku. Motika. Tím si diamantovou. Kýby už nepotřebujeme, táčku už taky ne, tu taky ne, ne. A můžeme na zastavení. Takže se vezmeme motiku a co jít? C'est un appel à la morale, la vie est belle, pour cela moi je reste radical. Je n'accepte pas l'intolérance, je n'accepte pas le mot. Tak a tady obilí, obilou farmičku. A teď stačí jenom udělat jedna věc. Já si to zastavíme a my nám tam. Teď to jenom pustíme a ono to slije všechno tuto sem. Do ty díry. My si chvilku počkáme, až to tam dojede. Tady vám doporučuji ještě si to trochu zvýšit, protože tam lítají ty ostatní kousky. Takže tak. Na to tady všechno sjede krásně. A my si to pak jenom můžeme pozbírat. Já taky. Já, tak tam. Nevadí,
Takže tuto byl tutoriál, jak postavit automatickou farmu na obilí a jde to i na makové a ty různé věci. Takže tak. A jestli se vám video líbilo, dejte like, komentujte a samozřejmě sdílejte. Užijte si svět, život, všechno a uvidíme se u dalšího videa nebo tutoriálu, jestli budu točit ještě nějaký tutoriál. A čusťte.